Ahoj, vítám vás u čtvrtého tréninkového videa. Dnes se opět zaměříme na boj zblízka. S tím, že v prvním a druhém tréninku jsem vám vysvětlil a ukázal základní údery a kopy, takže se dnes po rozcvičce vrhneme zrovna na hlavní část. Máme za sebou zahřátí a rozcvičku, jdeme na trénink. Protáhnout, sklidnit organismus. Díky za dnešní trénink a těším se na zítra. Nazdar, čau, ahoj.